A máme tady pátý závěrečný natáčecí den projektu s názvem Česká mis pro obnovu památek. První naše zastavení tentokrát bylo v Zákupech na Českolipsku. Česká mis roku 2015 Nicole Švantnerová nás provedla zámkem na hodinu přesně 116 let poté, co se zde oženil následník trůnu František Ferdinand d'Este s hraběnkou Žofií Chodkovou. Bylo to 1. července roku 1900 v 10 hodin zde v této kapli. Poslední desátou památkou našeho cyklu je zámek Slatiňany. Tady jsme měli dostaveníčko s Andreou Kalousovou, která zde měla možnost prozkoumat hned několikero tajných dveří a chodeb. Vyzkoušela si také, jak se sedí v historickém kočáře a neodolala ani těmto svatebním šatům. Celý cyklus dokumentů Česká mis pro obnovu památek budeme ve vysílání regionální televize CZ uvádět v premiéře už začátkem prázdnin.